Takže zdarec lidi, já vás tady vítám a zdravím u nového videa na hru Call of Duty 2. Na tuto hru se chci podívat z toho důvodu, jestli byste na ní chtěli let's play, pokud ano, tak napište do komentářů. Co je o Call of Duty zajímavé? Call of Duty 2 je hra ze druhé světové války za dobách Hitlera a nacistů, Sovětů a tak. A vlastně já jsem teď byl nemocnej, takže proto teď nebyly videa, tak asi možná už týden. Před 2 dny jsem napsal na YouTube, že dneska, že ten den nebo ten další natočím. Natočil jsem Company of Heroes 1, kampaň, druhý díl, druhá mise, ale bohužel nejde mi to zrenderovat, takže jsem to zničil, odinstaloval ty soubory a natočím to znova. A když jsem to zjistil, asi 40 minut jsem tam mluvil a prostě k ničemu. Takže jsem neměl náladu, takže natáčím až teď a vlastně omlouvám se fakt, že teď nebylo videa. A teď to začne, teď už jenom 5 dní do školy, takže to zase začne. A já jsem chtěl něco říct a nevím co. No to je jedno. Tak tady máme vlastně, můžeme dát vybrat mise, teď už mám všechno, dáme první misi, trénink vlastně, dáme lehko, aby jsme to měli rychle se sebou a tuto hru mám v češtině, české titulky, čeština, ale dubbing mám v angličtině, to má asi každý, že jo. Moskva 1941. Vám tady nechám tohleto intro. First of all is Poland, then Denmark, Norway, France, Belgium, Luxembourg, and the Netherlands. Now the year is 1941. With an army over 7 million strong, the Nazi war machine turns to the east and begins the invasion of the Soviet Union. Using blitzkrieg tactics, they advance quickly, smashing relentlessly through the Soviet defenses and arrive at the capital city of Moscow in under 4 months. Desperately short of reinforcements, the Soviet defense of Moscow now falls to thousands of raw recruits who must hold out against the well-trained German forces in the freezing cold of the Russian winter. A ještě bych se chtěl mluvit, jestli uslyšíte, asi uslyšíte psy, naše psy. A omlouvám se, jestli uslyšíte nějaký rechot nebo nějakou hudbu, protože tady Třebenice vyhráli ve fotbale a ono se to oslavuje. Ne, že by byli první, jsou asi předposlední, ale sláva. Hráli s někým a já nevím s kým a to mi jedno, takže se hra uložit na trénink Rudé armády SSSR 1741, 14 km od Moskvy, myslím. Vlastně. Dejte mi tu zbraň. Díky. Je to ukrad. Jasně. Doufám, že to nevidíte zasekaně. Je mi to úplně perfektně. Jasný. Chcete vrát oblast? Jo, to je jedno. Jsou tady. Omlouvám se, to jsem nevěděl, že jako zradil jsem matičku Rus, nebo co to tam bylo, omlouvám se. To jsem fakt nechtěl, nevím, stál jsem někde tady a prý jsem ho zabil, nebo tady no. Tak jako neřešme to. Tuhletu misi chci mít rychle za sebou a chtěl bych se vás zeptat, nevím jestli jsem to říkal, ale jestli ne, takže jestli byste chtěli na tuto hru let's play, napište do komentů. No tak, no budu soukromý zpráva, ale radši o těch komentovat to viděj. Ostatní, takže nedělá problém. Jo. Takže teď začneme střílet do kněží, vystávám hoši. Já vím, co to lamí, no, jsou to lamí. Tu se lama. Zastřelíme si jako pořádný hoši. Jej. Paříme.
Dobré. Jasně. To dělám shiftem, kdybyste chtěli vidět shift a pravý shift. A tohleto. Máme tam házet ty kameny. Ježiši, ty si lomahouchu. Tak. A tak. Gčkem. Já Gčkem nikdy neházím prostřední tlačítko na myši. To ani jinak nedělám. A jde. Tady válíš. Jo, to byla ta... Pardon. Grafika je pěkná. Hra uložená. Komisář Lerev nebo co? Letlev. Němčinu se učíme asi 2 roky. Nerozumím. Anglicky něco rozumím, tu se učíme tak 4 roky. Jo. Teď vlastně půjdu do 9. třídy. A zjistil jsem, že můj hlas ve videu je stejně nějaký divnej. Že jako... Není zase tak strašný, ale takový hlas fakt nemám. No, ale abyste to věděli. Třeba až někdy budu natáčet vlog, tak to asi bude fakt jiný. Až koupím jiný mikrofon, ale teď fakt nejsem při penězích, takže... Já vím, že mizerný, nemusíte mi to říkat. Teď pocituju nějaký lagy. To, co se omlouvám, si budou vidět ve videu. Takže... Ještě si pamatuju ty klávesnice, protože já vůbec nekoukám na myš. Teda na klávesnici, ježišmarja. Lidičky, já jsem ale... Víte co? Ale granata. Nic neříkej a žup nahoru. Jsme vlastně od 40 km od Moskvy, jak bylo řečeno. Puškař. Teď hodíme 4, tady ten. Smoke granát. Kouk na tátu. Kaš na tebe. Oh joši. Vždycky jsem to řešil takhle. Minister. A takhle to... Vždycky to skoro vyšlo. Alchaníky. Sovět. Nemyslím Sovět, jen tak neznámá hoši. Šus. Blbý, co? Dobré, tady bychom to měli. Tohleto video, co udělá krátký, nechce renderu a co rendera ještě teď. Ale dopravdy pocituju nějaký lagy. Kompo mám docela rychlej. Ale jako starou hru to jako bude mít lagy, jo. No fakt, já mám normální lagy. Lidi, já se omlouvám za ty lagy, ale já prostě pocituju lagy. Úplně si teď říkám duchu WTF jako. Dělám komunista. Já nejsem komunista. Jsi blbej nebo co? Ty vole. Hned komunista, oni mi budou furt říkat komunisti, ano. Střílela je. Už se blížíme k finále, tamhle to máme zničit, ale já fakt pocituju lidi. Omlouvám se fakt moc za ty menší lagy, ale nechápu to. Takovouhle primitivní hru to jako má co dělat, aby to rozjelo, co, jako WTF. Jako jiný věci mi jdou úplně jako normálně. Nechápu to. A vlastně už se s váma chci rozloučit, jestli se vám toto video líbilo, dejte like, pokud se vám video líbí i mý 2 předešlý videa, tak dejte odběr a pokud máte dotaz na tuto hru nebo tak dejte pod video koment a když máte dotaz na mě, napište mi soukromou zprávu na YouTube. Takže doufám, že se líbilo a omlám se ještě jednou za ty lagy, nevím čím to bylo,
asi mám přetížený počítač, už nebo asi 2 dny vyplay, dal jsem nám hibernaci, jo, takže čau a mějte se dobře, čau, užijte si i prázdniny.